Stoprocentně, tak já jsem zvažoval co pro, proti a samozřejmě jsem se v tom hokeji pohyboval dlouhou dobu a tím, že se narodili dvojčata kluci, kteří měli zájem o sport jako takový a o hokej taky, tak to z toho vyplynulo a je to v naprostý pohodě teď. No. Já si myslím, že je naprosto ideální, když si asi s těma malejma teď projdu ten jejich vývoj a říkám, jsem si na třetí, čtvrtý rok, tak až jim bude 17, 18, tak což je za nějakých 7-8 let, tak třeba bych rád zkusil i ty dospělí, třeba k tomu dojde dřív, třeba nikdy, ale zatím je naplňuje ta mládež plus ty děti a když k tomu dojde, tak budu rád, protože jsem takový, že ten stereotyp není úplně pro mě a potřebuju co nejvíc zkušeností. Tak mě to svým způsobem i jako strašně překvapilo, co kolem toho trénování se řeší věcí a říkal jsem si, jednou si hrál hokej, víš prostě co a jak, ale prostě tak není. No. Je to pohled z druhé strany a pak jsem si říkal s odstupem času, že je škoda, když člověk hraje hokej, že i ty trenéři se nevěnoval trošičku během toho hokeje, protože by poznal, co to všechno obnáší v pozici toho trenéra. A já jsem říkám, hrál na pravé straně v obránce a tam jsem strávil 95% své kariéry, že jsem viděl hokej z pravé strany obránce, jo. Že vůbec jsem neřešil, jak si má žít center, jak má prostě křídla, jak mají fungovat dopředu, dozadu a teď je to prostě všechno dohromady. No. Tak já si vždycky myslím, nebo odděloval jsem takové ty dvě věci, jako odbornost toho trenéra a pak nějaký ten lidský přístup, nebo nějaký ty empatie toho trenéra, jak na vás působí. Jo. A to, možná je to i důležitější v dnešní době, jak působíte na ty děti, mládež, nebo pak i na ty dospělí, než ty vědomosti, jestli víte, že v levém rohu, když je napadaný zleva, zpravda má udělat to a to. Ale to je můj názor a říkám, já měl rád, když prostě jsem s tím trenérem trošičku se cítil jako i po té lidské stránce na dobrý vlně. Jo. Ne, že jsem prostě s tím nějaký, neříkám problém, ale s někým se potká člověk a ví, že to bude fungovat, s někým se potká a ví, že prostě to nepůjde, jo. Takže říkám, já mám radši, když to hlavně jde po té lidské stránce a pak jsem spíš takový liberální člověk, že si myslím, že se dá domluvit na spoustě věcí. Já se snažím se to kombinovat. Myslím si, že u těch dětí prostě ty hry a ty spontánní věci jsou to nejdůležitější, aby oni z toho měli nějaký prožitek, aby to hlavně bavilo. To si myslím, že je u nich základ, ale na druhou stranu nějaký základy bruslení, nášlapů, přešlapů a techniky při zpracování přidávek střelby musím taky předat, jo? Ale úplně na nich vidím, včetně těch mých dětí, jak to vydrží 5-10 minut nějakou pozornost a vyloženě to nebaví kopírovat, co já jim ukazuju. Takže si myslím, že nějaký ideálně, když člověk do toho cvičení dokáže dostat i nějakou spontánní věc, která zároveň podpoří třeba nějakou technickou dovednost u těch dětí, jo? Ale je to těžký a dokud se to člověk nevyzkouší na vlastní oči na tom ledě, tak neví, o čem to je. Tak oni zatím to drží skoro na půl s fotbalem, ten hokej. Přes leto jsou víc na fotbale, přes zimu jsou víc na hokeji. Mě baví oboje, možná k tomu hokej inklinu trošku víc, protože ten let je pro ně něčím, pro většinu dětí je něčím zvláštním. A já nechci říkat, že z nich chci mít profesionální hokejisty, já z nich chci mít dobrý kluky, dobrý lidi, to především a vím, jak je to náročný a jak je těžký z někoho vychovat profesionálního sportovce a na druhou stranu říkám, ve mně ten sportovec pořád je, nebo jsem soutěživý, tak samozřejmě chci, aby těm dětem to šlo co nejlíp, že jo? Aby to bavilo a to je posouvá nějak v tom postupu, že chtějí pokračovat, takže nedávám si cíle, že vyhraju Stanley Cup, ale říkám, chci, aby to bavilo co nejlíp, aby u toho sportu vydrželi pokud možno celý život. Jsou docela do toho zapálený, tak třeba dnešní trénink mi nakreslil ten jeden cvičení, který bych chtěl dělat, jo? Takže oni jsou trošku chycený a já se o tom s nima rád bavím, protože pro mě zpětná vazba samozřejmě je od nich ta nejlepší, že když mě jim pokládají otázky, co je nejlepší trénink pro ně, tak tam napsali, když nám dáte 7 minut volno před tréninkem, jo? Že si můžou dělat, co chtějí. Takže pořád jsme u toho, že jsou to 9-10 děti a že pro ně hra a dělat si, co chce, je to nejvíc. Jo. Ale říkám, už to přerůstá k tomu, že občas hodnice musíme udělat do toho tréninku. Ne?
Já myslím, že to vyplynulo ze situace a že prostě ty děti v sobě ten pohyb mají. Myslím, drtivá většina, ty naše prostě se chtějí hýbat a když nejsme na zimáku, tak si kopou nebo na sebe střílí, na branku, na sucho, takže říkám, pro ně je ten pohyb jako nedílná součást života, takže já jsem je do toho nutit nemusel, motivovat už vůbec ne. No. Tak samozřejmě ta všestrannost nebo gymnastika, v té době mi to nedocházelo, že to je ku prospěchu věci, ale teď vidím, že prostě čím víc je to dítě všestranný, tak na tom ledě má menší a menší problémy. Jo. Takže rozhoduje tam genetika, určitá dispozice těch dětí pro ten daný sport a ty nároky teda na ty děti jsou obrovský na ten hokej. Chce se naučit bruslit, ovládat puk, mít zvedlou hlavu, prostě vnímat hru jako takovou kolektivní sport. Tak říkám, takže čím on víc má věmu jinde, z jiných sportů, tak to může pak přenést. Ať je to třeba košíková nebo říkám florbal, cokoliv, tak to může přenést do toho hokeje. A já to vidím s tím fotbalem, jak oni ten fotbal je pro ně trošku pomalejší, tak mají čas se rozlídnout, můžou ovládat to nohama, zase musí zapojit jiný části těla, takže pak není problém si pro ně přikopnout puk na ledě, nebo říkám, ten prostor oni vnímají úplně jinak, než když mají jeden jediný sport. Tak ono je to zase o čase, že jo. Já zase na to jsem mám výhodu, že tady pouze trénuju, to zabere taky dost času a nemám žádnou jinou civilní práci. A můžu ty děti víceméně vodit na hokej, na fotbal a mám v tom trošku volnější ruku a pro spoustu rodičů je problém prostě dítě ti dopřát víc kroužku, jo. Takže pak jsme zase u toho, když to dítě nemá někde na hřišti spontánní pohyb, že si zahrajou košíkovou někde bokem, no, tak co s tím, no. Tak musí buď škola, anebo my tady máme třeba v létě tréninky, tak je bereme samozřejmě do tělocvičny, nebo i během zimy, bereme je do judo sálů, snažíme se třeba plavat, nebo to musí i sami, ale pak je to tady o tom. No. Pojď hrát hokej, protože to je obrovská zábava.